Ahoj, vítám vás u dalšího dílu seriálu Jak točí. Dneska jsme přijali pozvání Katky Janišové do jeho skvělého studia na Žižkově. Katko, když jsme sem šli, tak jsme vlastně se proplejtali nějakou sítí chodeb a vlastně vlezli jsme jiným vchodem, pak jsme vylezli nahoru, pak jsme šli zase dolů a úplně jsem se ztratil za tu dobu. Ty jsi mi říkala, že jste dělala šipky. Co je to vůbec za prostor tady? Prostě je to tady taky velký bludiště. No. Ale pro mě, jako pro fotografa, pro umělce je to úplně dokonalé. Úžasný. Protože je tady strašně moc prostor, kde můžu fotit. Je to bývalý telekomunikační úřad. Aha. A pracovalo tady přes 2000 zaměstnanců. Je tady přes 400 místností. Takže je to tady pro mě absolutně ideální. Je nás tady strašně málo. Je nás tady asi 15, ale většina z nich je malířů. A já jsem tady vlastně jediný fotograf. Aha, no tak to je úplně kreativní, ještě navíc strašně. Spolupráce. Ale jak jsme sem právě šli, tak jsme měli fakt i takový jako velký sály a nějaký, a ty jsi vlastně pověstná tím, že, nebo jak já to cítím, tu tvoji tvorbu, tak hodně vidím, že využíváš přirozeného světla od okna ano. A tak. Ano. A je to tady pro tebe teda úplný? Absolutně, absolutní ráj je to tady pro mě a bylo celkem složitý najít v Praze studio, vlastně ateliér, kde je velký přísun denního světla, protože já nejsem fotograf, který má ateliér někde v suterénu a využívá umělý osvětlení. Já jsem prostě fotograf, který převážně využívá denní světlo a tady je to absolutně dokonalý. A mám k dispozici i střechu, kam se můžeme taky podívat a tam fotím taky strašně ráda, protože je tam výhled 360 stupňů na celou Prahu. Tyjo, paráda. Hele, jak dlouho jsi tady? Rok a půl jsem tady. Předtím jsem měla ateliér v Žitný. To byl taky velký opuštěný dům, ale tady je to mnohem lepší. Tam jsem se nemohla takhle pohybovat. A jelikož je to tady celý opuštěný, tak můžu chodit kam chci. No tak doufám, že to takhle zůstane, že budeš pořád hořit. No, tak se tam jdem podívat teda do tvýho studia, ateliéru, prostoru zkrátka. Tak tady je moje studio, tady mám ateliér, kde tvořím. Mám to spíš jako takový zázemí, kam mi chodí klienti, já si tady s nima povídám, líčím tady ženy, klientky i moje modelky, protože nejenom, že jsem fotografka, tak jsem i vizážistka. Aha, certifikovaná, viděl jsem. Certifikovaná, ano. Takže tady mám takovýhle místečko na líčení. Jasně. Tady sedíme s klientem. Ty jsi sehnala tohle, co to tady bylo, nebo? To jsem si koupila To je úplně jako luxus. Aha, to jsem si koupila v jednom antikvariátu v Berlíně a je to strašně skvělý, fotím na tom. Nahý holky. Aha. Vypadá to strašně dobře. Vypadá to luxusně. Jo. Dneska vlastně tady mám moji kamarádku, modelku Máju Zunovou, s kterou máme hrozně hezký vztah a fotíme spolu dlouho, fotíme spolu už nějakých 3-4 roky asi. Mája hodně působí i na mých workshopech jako modelka, je to skvělá profesionálka, takže dneska vám ukážeme i něco z našeho focení. No super, tak tomu se ještě dostaneme. Je super, že jsi dorazila, Májo. Vidím tady taky takovej ten, jako že se obklopuješ další jako tou svojí tvorbou, protože ta zpětná vazba i na tebe. Jeden kamarád mi jednou říkal, že než se mi ta fotka bude líbit, nebo jestli si, než si vyberu, že si ji vyvolám, tak si ji musím vytisknout jako v nějakém menším formátu. Teďko, tam máš takový hezký kreativní koutek. Co tady všechno máš? Mám tady takovýhle svůj kreativní koutek, kde vlastně člověk, když přijde ke mně do ateliéru, tak hned vlastně na první dobrou vidí tu moji práci a já se na to taky upřímně ráda dívám, protože to jsou tady ty fotky, co tady jsou, tak jsou jedny z mých oblíbených. Mám tady třeba i nekázanku, s kterou jsem vyhrála zlatou medaili od FIAPu, to mám hodně ráda. Tady tu fotku, kde je vlastně Mája, tak to mám taky hodně ráda. No. Pak mám tady samozřejmě i mnohem víc vyčištěných fotek, aby si klienti, kteří sem přijdou ke mně na focení, mohli se vlastně podívat, jak to vypadá potom ve finále na fotopapíru, protože víš, jak si říká, dobrou fotku nebo fotku, která si myslí, že se ti povedla, opravdu poznáš, až když si ji necháš vytisknout. Samozřejmě, že ten tisk musí být kvalitní, všechno se teda tisknu u Fotoškoda. Tenhle fotoobraz za tebou je taky od Fotoškoda. A ještě vlastně nabízím klientům ke každému focení tyhle fotoknížky.
To je taky paráda, ty jo. To je paráda, protože vlastně z každého focení má můj klient 12 fotek a těch 12 fotek potom mu nechám udělat v téhle hezké fotoknížce, takže mají ty lidi památku, můžou se to prohlížet, můžou to ukazovat různým svým rodinným příslušníkům třeba, nebo komu chtějí. A ty máš vlastně záruku toho, že víš, že ta tvoje práce zůstává u toho klienta vlastně dobrá, protože když klienti si třeba nechávají vyvolávat fotky někde u Rossmana, nebo to pak vypadá jako blbě. Takže to je strašně důležitý. To je strašně důležitý. A já si to takhle právě kontroluji tím, že v té ceně toho mýho focení je ta fotoknížka. Aha. Tady mám ještě takový koutek, tady vlastně, když po focení mám náladu aha. A mám pocit, že se to focení pak fakt povedlo, tak si tady ještě v ten den prohlížím fotky, jasně. Ale jako neupravuju je tady, jasně. Upravuju si je doma. Máš doma nějaký svůj pracovní prostor? Mám doma svůj velký komp Maca, kde si dělám fotky. Tady to je spíš jako na prohlížení fotek a na pouštění hudby a tak. Jasně, no, chápu. Hele, vidím tady nějakou techniku ano. A vidím tady úžasný foťák, můj první foťák, mám ho rád, je to Canon EOS 6D, jestli se nepletu. Jo. To je první foťák, s kterým jsem viděl nějaký jako solidnější peníze. Proč ti vyhovuje, proč fotí zrovna na Canon? Já fotím od jak živa na Canon, vždycky jsem fotila na Canon a nikdy jsem nefotila na nic jiného. Absolutně jako nejsem ten typ fotografa, který jako Nikon, Canon, to vůbec mě, jasně, mě, to, mě je to úplně jakoby jedno, ale já prostě měla vždycky Canon a jsem na něj zvyklá, mám ho ráda. Moje oblíbený ohnisko je pevná 50. Jasně. Takže tam mám Tokinu. Jo, Tokina Opera 51.4, jasně. A to je úplně skvělý sklo, k tomu jsem hodně jako přilnula, takže vlastně skoro nefotím na nic jiného. Tady mám ještě Canon 24-70, plasták, pevnou padinu, to úplně už teď na to se trochu práší, ale to 24-70 fotím, třeba když fotíme na střeše. Jo, máš větší variabilitu. Jo, určitě, ale jako vlastně tady tu Tokinu jako nesundávám. Teď vlastně od Canonu mám slíbenou R5, takže budu zkoušet i R5, ale to 6Dčko mám dlouho, já ho mám po Šibíkovej. Taky vlastně fotograf, který jel mimo lejku teda i, nebo jede hodně takový ty pracovnější na Canon. Přesně. Jo. A já jsem teď přemýšlela, jestli půjdu do novýho, anebo jestli si nechám vyměnit závěrku. Aha, a já jsem se rozhodla, že si nechám vyměnit závěrku, protože ho mám strašně ráda. Hezký. Takže jsem si nechala vyměnit závěrku a frčím s ním furt, ale na to R5 jsem hodně zvědavá. Tak to je, zase to je ta bezrcadlovková, úplně je to nový systém, člověk si na to musí možná trošku přivyknout ten elektronický hledáček, ale tak to uvidíš, jak ti to bude sedět. No jasně. Řekl bych, že to zase otevírá trošku nový možnosti, jiný náhled na fotku. Určitě, ale jako zatím to 6Dčko mi strašně vyhovuje a nemám v plánu to měnit. Teda je to s tou Tokinou, je to teda těžký, jak... Jako je ten tak vláze. ono... Já mám ráda... Cítíš to v ruce? Jo, já to mám ráda hodně, no. Jakože jsem zkoušela třeba i, protože učím u Fotoškoda, mám tam svoje workshopy, tak mám hodně studentů, tak mi ukazují na co fotí a ukazují mi i bez zrcadlovky, že jo. Hodně lidí přichází na fotí nebo třeba na takové věci. A mi to vůbec nejde do ruky. Vůbec. Neoslovuje tě to? Ne, neoslovuje. Já potřebuju prostě držet stroj. Ten svůj stroj. No tak u Canonu je přeci jenom takový jako poměrně dobrý. Já tady mám teda bez zrcadlovku R6, což je taková jako alternativa tý R5-ky s menším rozlišením, vlastně to má taky 20 megapixelový snímač jako... Ale máš to lehčí než já? No, jako o něco lehčí to je, nutno říct, že já tam mám nějaký širokouhlý objektiv, ale prostě je to trochu lehčí, přeci jenom ta 50-ka od Tokiny něco váží, ale ono, když na tohle napereš nějakou 50-ku i na dvojku, tak to taky prostě má svoje to. Ale uvidíš, přeju ti, aby ti to s bezecadlovkama klaplo a tak. Děkuji. Další, vidím tady velký bílý pozadí. Fotíš na tom vůbec, nebo? Jo, fotím, ale spíš fotím na to černý, který je zatím. Jo. Ale nechci to teď tady... Jasný, v pohodě. Mám tady černý, bílý, šedý pozadí. Mám to tak vlastně, že když mi přijde klient, tak nejdřív začínáme, rozfocujeme se tím, že vlastně fotím portréty před tím černým pozadím. Využívám denního světla tady od okna, proto to pozadí je pověšený tady v té místnosti. Jo, jo.
Mám tady světla Bovenci, ale upřímně já je moc nepoužívám, protože jak už jsme říkali na začátku, tak vlastně primárně používám jenom přirozený denní světlo. A tady je toho tolik, že mi to absolutně vystačí a když mi to přijde moc tmavý, tak si eliminuju tmavý stíny v obličeji odraznou deskou. Odrazkou, jasně. Velká odrazka, aby to jako pokrylo celou tu modelku, když sedí, nejenom prostě čá. Jo, pěkný, přesně. Pěkný. A nebo když fotím akty, tak aby vlastně nebyly tmavý ani nohy. Hezky vyvážený. Jo, a bylo to hezky prosvětlený. No. Takže tady si vždycky rozfocujeme s klientem a pak jdeme po celém domě, kde vlastně fotíme v různých těch zákoutích a tam jsme třeba hodinu a pak se vracíme a máme to nafocení. Krásný, to jo, krásný. Hele, takže jak už to řekla, klienti, jak tě vlastně objeví klienti, jako, nebo, protože samozřejmě já, když už vidím tvoji fotku za jako ty roky, který se v tom vyskytujem, tak už to jako poznám, říkám si, hele, to je fotka od Katky, a jak tě najdou, nebo kdo je tvůj typický takový jako klient? Já vlastně jsem známá tím, že fotím ženy. 95% mých klientů jsou ženy. A jak na mě lidi chodí, no, Instagram, Facebook, Fotoškoda, kde jsem známá jako lektor, tam už učím vlastně 4. rokem. Posílám fotky, no. Často i do fotosoutěží, i do zahraničí, to taky hodně lidí sleduje a taky ústní doporučení, no. Jasný, to je asi nejvíc, to je, co? To je asi nejvíc, no. Protože když ke mně přijde klient a je tady u mě hodně spokojený, i s prací, kterou spolu odvedeme, tak o tom všude mluví a ty lidi, když vidí ten výsledek toho člověka, který ho znají, tak si řeknou, tyjo, tak to je hustý, já chci taky takhle vypadat, nebo já chci mít taky takovýhle fotky. Protože já ty ženy vlastně nejenom, že je fotím, ale jak jsem říkala, taky tady i líčím, dělám jim vlasy, pomáhám jim se stylingem, že ty ženy si vlastně přinesou celý kufr oblečení a já jim tady pomáhám vybírat, co je vlastně jakoby dobrý. Aha. Na to, protože na tu černobílou fotku jsou vlastně primárně dobrý světlý, tmavý věci, krajka, průhledný materiály. Takže to těm klientkám vždycky píšu, co si mají vzít sebou, oni se to přinesou a jim radím, co si mají vzít na sebe. K tomu jsem se chtěl dostat. Vlastně v dnešní době, kdy ten digitál, barvy, všechno už je velmi přesný, to měření expozice, proč používáš černobílou jako hlavní výstup? Proč to jak takhle jako komunikuješ? Je to nějaký důvod nebo? Já jsem fotku studovala a když jsem ji studovala, tak mi bylo 15, 16, 17 let a v té době ještě se vůbec nefotilo na digitály, mě 34. A všichni jsme fotili na analogový foťáky, na zenity, na praktiky, na černobílý filmy. Sami jsme si to zvětšovali, vyvolávali a tam nikdo na barvu nefotil. Všichni jsme fotili černobíle a ve mně to už jakoby zůstalo. A já fotím od 11 let, protože můj 3D fotograf, tak jim to začal učit, když jsem byla malá holka. A já to neznám jakoby jinak, ani to v té hlavě zůstalo. Jo. A já když vlastně, třeba když se dívám na tebe, tak tě vidím barevnýho, ale kdyby si sem sednul a začala bych tě fotit, tak už tě vidím černobílýho. A vlastně focení černobílý fotky má úplně jiný pravidla než barevná fotografie. A proto já i když učím tu fotku, tak říkám lidem, co je tam důležitý. Světlo, kombinace světlý, tmavý barvy, určitá struktura. A to když už se dodržuje při tom focení, to je ten finální výstup. Máš takovej, že ta černobílá fotka není šedivka, což určitě znáš, že nafotíš něco dobrýho a teď si říkáš, že to bude dobrý černobílý, ale on je to takový divný šedivý. Unilý. Jo, unilý. A to je proto, že tam nedodržují ty pravidla. Jasný. Takže takhle já to mám a já když fotím, tak už fotím do monochromatického režimu ve foťáku, ale fotím do RAVu i do JPEGu, takže vlastně ty výstupy, když je dám do kompu, tak mám JPEG, RAV a ty JPEGy černobílý používám k výběru fotek, který posléze upravuju, ale ty RAVy ti pořád zůstávají barevný. Takže mě neuniká jakoby ta varianta barevná, kdyby náhodou se něco povedlo. Ale vždycky upravuju RAVy, nikdy neupravuju JPEGy. Jasně. Ale Katko, ty už jsi posadila Máju na místečko, tak to rozjedem? Jasně, jdem na to. Tak, modelku si vždycky posadím tak, aby denní světlo šlo od okna. Důležitý je, aby vlasy byly vlastně na téhle straně. Nohu přes nohu. A jak vidíte, tak denní světlo mi úplně krásně stačí. Ještě ramínko. Trošku oblečí víc ke mně.
super, pohled na mě, krásně, ruce k obličeji trošku, super. Krásný, a teď zkusíme zrcadlo, já mám ráda odrazy. Že Maja si dá takhle vlastně pod obličej to zrcadlo, drží si ho oběma rukama, dá si ho ještě trošku níž. Já jsem měla takovouhle fotku vlastně asi před půl rokem v Klobouku. Dost úspěšnost, to jsme fotili právě s tímhle zrcadlem. A jde o to vlastně, že ta reálná část té ženy se dívá do toho zrcadla a ten odraz se dívá na vás. Mm-hmm. Mm-hmm. A to je prostě super. A já mám ráda takovýhle kreativní věci. A právě, že mám ráda i odrazy v oknech, v zrcadlech, pracuji i s vodou, namáčím modelce, třeba tílko vodou a tak. Katko, na každého fotografa, kterýho máme tady v tom seriálu, jak fotí, mám vždycky 5 otázek. Ano. Samozřejmě ta nejzajímavější, ale u tebe už je to asi jasný, jakou máš oblíbenou ohniskovou vzdálenost? Je to prostě... 50. 50, je to prostě úplně jasný. Ale nejoblíbenější fotografický příslušenství, co používáš mimo stroje a objektivu? Odraznou desku. Jo. Jako já opravdu, jak pracuji primárně s tím denním světlem, tak toho moc nepoužívám a vystačím se s málem. Hodně lidí se mě ptá, i když fotím v exteriéru, jestli používám nějaký záblesky třeba venku, nepoužívám vůbec nic. Maximálně ten jeden softbox, co jste u mě viděli v aťáku, a to většinou ho používám, když fakt jsou ty podmínky denní jako hodně špatný. Ale jinak si vystačím s pevným sklem, protože já ho mám hodně světelný. Já mám 1.4 a to prostě potom už skoro jasně. Nic nepotřebuješ. No. Jasně, no. Nejhorší negativní zážitek z focení, co bylo úplně jako, co tě vykolejilo a řekla si, hele, tak tohle je neprofesionální. Absolutně si zakládám na tom, že modelky, s kterýma spolupracuju na svých workshopech, jak pro fotoškodu, tak na mých, musí být spolehliví. A stalo se mi asi 2x, že modelka nepřišla jednou vůbec a po druhý přišla, ale byla v takovém stavu, že... Nefotitelném stavu. A to je pro fotografa nebo pro lektora absolutně noční můra, že jo? Protože ty jsi prostě zodpovědný za všechno a teď tam máš plno studentů, kteří si ten workshop zaplatili a očekávají absolutní profesionalitu a to mě hodně jako naštvalo. A můžu říct, že s těma modelkama jsem dlouho nespolupracovala. Tak jsem jedný dala druhou šanci a už je to dobrý. Ale tak je potřeba si to nastavit. Jo, určitě. Protože ta spolehlivost je pro mě úplně strašně důležitá. Hlavně jakoby ta profesní kolegialita, jo, jako modelka, fotograf. To je prostě vztah, který by se neměl porušovat. A ta důvěra je tam prostě primární. No. Takže když tam není, tak je to hodně blbý, no. Hele, a nejsilnější pozitivní zážitek z focení, co bylo úplně pecka? A co ráda vzpomínáš? Ráda vzpomínám na workshopy nebo na fotoexpedice, který taky vlastně pořádám, kdy jsme třeba se studentama fotili zlatou hodinku, třeba na Šumavě, Křištěnovický rybník. A teď najednou je to nádherný světlo a měli jsme modelku ve vodě a teď ještě jeden můj student na ní takhle cákal vodu a všichni úplně viděli tu skvělou scénu. A když vlastně ta zlatá hodinka přišla, protože ona trvá fakt chviličku, tak jsme se tam začali všichni objímat v tom rybníce. Až jsem skoro jednomu studentovi spadnul objektiv do vody. Ale to bylo super. No a pak mám ráda, i když se klienti vracejí ke mně, těch mám celkem dost, že třeba přijdu 2x, 3x za rok. Protože prostě mají na to dobrý vzpomínky a líbí se jim ty fotky a chtějí furt a dál. A taky miluju souhru s modelkama na workshopu, no. Když nám to klape, třeba jako tady s Majou Zunilou,
tak to je prostě symbióza a potom ty studenti i to hrozně oceňují. Hmm. Jak fungujete? Jo. A krásný, já taky. Krásný, krásný. Ale a co bys chtěla ještě ve své fotografické kariéře dokázat? Co je takové jako, co je ta meta? Jasně. No, my jsme vlastně minulý rok s mým kolegou, fotografem Kevinem Wottonem, který vlastně taky určitě bude hostem našeho pořadu. Super. To je můj kamarád a vlastně dělali jsme spolu moji prvotinu fotografickou knihu Woman a vlastně jsme sbírali na ní prostředky přes Hit, ale dělali jsme to minulý rok, kdy vlastně přišla korona a nepovedlo se to, bohužel. Tak to je taková moje meta, který bych chtěla jakoby dosáhnout, protože ta kniha je připravená, materiál na to je a to bych si přála splnit, no. Takže asi to. No tak já ti popřeju, ať ta kniha dobře dopadne, to tentokrát vyjde. Děkuju. A určitě, ještě jednou si říkala teda na Hit-Hitu, to můžou klasicky ano. jako projekt lidi podpořit, co pokládám, že odměnou jim bude ta knížka, která bude určitě parádní. Děkuju. Katko, já ti moc děkuju, že jsi vlastně nás tady přijala v tomto nádherném prostoru, že jsi nám vlastně ukázala náhled do toho tvýho zákulisí, protože přesně když jsi fotila s Majou, tak bylo vidět to, že nevnímáš to okolí a jedeš, pozuješ si tu modelku, jak potřebuješ, ona už to umí a všechno to je, všechno to šlape jako rozjetej, prostě zaběhlej stroj, takže díky moc za tohle. Já ti děkuji za pozvání. Doufám, že se to vám taky moc líbilo a budu se zase těšit u příštího seriálu, nebo u příštího dílu seriálu Jak fotí. Mějte se krásně, čau. Naschledanou.